jsem moc ráda, že vás opět mohu pozvat na mou roklakovací akci na Čepkově ve Zlíně. Budeme zde od 21. července do 10. srpna, tedy po dobu 3 týdnů. Každý den od 9 do 8 hodin do večera, včetně sobot a nedělí. Cena roklakování zůstává stále stejná, je to 120 korun, s tím, že momentálně již máme v nabídce 50 druhů barevností, ze kterých si můžete vybrat. Přibyly i barevnosti jemné, pastelové, takže věřím, že každá z vás si u nás vybere. Probereme si ty nové barvičky. Ano. Tady máme 40, pověz mi něco. Takže barva číslo 40. Je taková zvláštní zajímavá barva, která se bude hodit spíše na zimní období. Je taková tmavě hnědá, ale je zajímavá, hezká. Další barvička, která má číslo 41, je taková zvláštní modrá barva, taková modro-šedá, možná by se dalo říct, že malinko do tyrkysová. 42 vypadá úplně zlatě. 42 ale není zlatá, je to barva žlutá, dálo by se říct, že pastelově žlutá, někdo ji říká také vanilková. Je taková vanilková. Tohle je třeba barva, která se teď krásně hodí na letní období. Tak, 43. Toto je barva sítě zelená, ale zároveň pastelová. Dá se říct, že by se to mohlo nazvat barvou mintovou. Je velmi hezká právě v kombinaci s tou vanilkovou barvou. Tak, 44. 44. To je jedna z našich nejprodávanějších a nejoblíbenějších barevností. Je to zářivá, výrazná růžová barva, která se v každém případě hodí na toto roční období, tedy na léto. Tak, 45. 45. Krásná, zářivá, oranžová, neonová barva, která je taktéž velmi úspěšná. Tak, blížíme se do finále, 46. 46. Je taková tlumená barva, která je kombinací růžové a tělové barvy, je vhodná i pro konzervativnější zákaznice, které nechtějí mít na nechtách nic výrazného. 47, to je taková podobná, světlejší. Ano, tohle je světlejší, v podstatě jedna z nejsvětlejších barev, které jsou v naší nabídce. Dá se říct světle růžová pastelová barva. 48. 48 je pastelová barva, světle modrá, opět by se dalo říct mintová, je tam taková kombinace zeleno-modrá, ale převládá modrá a je světlá. Zajímavá barva. Tak. 49, zvláštní zelená. 49, přesně tak, jak si řekl, je to zvláštní zelená barva, opět pastelová. Vypadá velmi výrazně, vypadá možná, že je i neonová, ale není. Nanechtuje potom světlejší. Pastelová. Tak, číslo 50, cink. 50 je barva cihlová, není nijak zářivá, dalo by se říct, že je to barva tlumenější, která je taktéž určená i pro konzervativnější zákaznice. Tak to bylo 50 nových roklaků v kostce, krásná. Jinak potom, co se týká těch vzorkovníků, tak je máme i v nabídce, v prodeji. Kdo má zájem, může si u nás zakoupit vlastně všech 50 roklaků za 190 korun. Všech 50 za 190? Takže opravuju. To je levné. Ano, je to cena vzorkovníků.